Já jsem vlastně přišel totálně o všechno. O byt, o lidi kolem sebe, skoro o mámu. A vlastně ale prostě musel jsem se zebrat, odjet, něco pro to udělat. A prostě jsem věděl, že popelku budu brát a hlavně jsem odjížděl ze snou vizí, že 19 let se chovám závislostně s drogama a alkoholem. A vlastně říkám, třeba, no tak co? No tak musím minimálně jako 2 roky tomu věnovat, takže půjdu do léčby, do komunity a na doléčovák a úplně změním celý svůj život dosavatní. A vlastně odchod z PLK vlastně do komunity nebyl o tom najít spouštěče, to jsem všechno věděl, co asi mi jako dělá největší problémy, ale vlastně poznat toho Martina a věnovat se mu. Naučit se žít vlastně, ten Martin začal ve 13 letech, to jsme Lukáši děti. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady je se mnou Martin. Ahoj. Martin je abstinující alkoholik, narkoman, gambler. Martine, kdo jsi byl vlastně před 7 lety? Před 7 roky jsem byl vlastně feťák, alkoholik a gambler a bezdomovec zároveň. Jsem byl na ulici bez ničeho a celý můj život vlastně byl v jednom baťohu a spal jsem po venku, po paneláku mámy a po různých barákách, bytech. Jasný. A z popelnice. Jo. Já jsem s Martinem točil video před 2 rokama, jeho celou přednášku vlastně z Beřkovic se můžete podívat dole v popisku, tam dám odkaz. A kdo je Martin dneska? Martin dneska je abstinent, abstinující narkoman, alkoholik, gambler a pracující, fungující člověk, který bydlí, má partnerský vztah, pracuje, dělám několik prací, dělám pekaře, peer konzultanta a zároveň se věnuju volnočasové aktivitě courálky, která je vlastně pro abstinující závisláky. Takže vlastně úplnej obrat. Já bych tady chtěl zmínit to, že teď točím tu sérii s Danem, s bezdomovcem. A vlastně já jsem tě zmiňoval v tom prvním videu, co jsem točil s Danem. Že prostě znám kluka, který se dostal z ulice a dneska je jako úspěšný a spokojený v té abstinenci a že právě pomáhá druhým. Já bych asi se vrátil do té doby před těma 7 lety. Jak jsi žil předtím, než jsi nastoupil na tu léčbu? Před těma 7 lety? Zmínil jsi to, že jsi žil na ulici taky, že nějakou dobu jsi byl na ulici. Spousta lidí tam psalo v těch komentářích, že mu moc šancí nedávají a to. Je to tím jeho přístupem a mě zajímá ten přístup tvůj, jaký byl, co se muselo stát a co jsi udělal všechno pro to, aby ses dostal z té ulice, protože ty jsi mi říkal, že jsi taky neměl občanku, že neměl v podstatě nic. Co si pamatuju, tak jsi říkal, že jsi nastupoval do léčby s jednou taškou. Že? Já jsem vlastně tenkrát prostě žil ze dne na den, co kdy bude, co kde seženu, vypiju, někde najdu. A neměl jsem občanku, neměl jsem kde bejt, ale prostě strašný vnitřní stavy jako samoty. Já už jsem nevěděl, jako kde dál. Jako v té době, kdy jsem byl úplně na ulici, tak jsem měl vlastně rozdrcený malíček, takže otevřenou zlomeninu. A prostě byl jsem na ulici, byla zima, měl jsem hlad, občas jsem spal u mámy v paneláku, občas jsem spal po okolí tam, kde jsem dřív bydlel a vlastně jsem se v tom jako plácal a někdy jako kolem zimy 2016 jsem si jako řekl, že bych jako zkusil jít do léčby, no, ale bylo to hodně těžký. Vlastně do léčby jsem si řekl 2016 v zimě, někdy v prosinci a nastoupil jsem v květnu 2017. Takže to oddaloval, jasně, klasika. Hele, vždycky domluvený jako termín, že už jako nastoupím, že už to jako vyjde a přišel mi do cesty omamný pervitin a zjistil jsem, že to jako jde a jako ještě chvilku jako vydržím. Jasně. Ty poslední jako 2 měsíce, já bych je přirovnal až možná i ten poslední měsíc venku, až takový jako šílenství, že jsem se doma regulárně jako zbláznil. Tak napůl. Ty jsi tam vlastně mluvil i v tom rozhovoru, že jsi měl tu toxickou psychózu?
A včas jsem měl nějakou tu toxickou psychózu někde venku, halucinace, prostě choval jsem se úplně nedůstojně, jako dneska, když si na to vzpomenu, tak se za to i trošku stydím. Na ulici jsem se úplně nechoval dobře, z krámu mě vyhazovali, divnej jsem byl. No a říkal jsem si, že bych to jako ještě zkusil, no. Byl vlastně na ty ulici. Ty jsi měl kolik těch pokusů o léčbu? Taky hodně, že? Hele, jako asi jako nějaký dvě dokončený a nějaký jako záchyty, nějaký jako tvrzení kontrolovaného pití. Ale jako nikdy jsem si nemyslel, že jsem opravdu chtěl abstinovat tak jako, že bych to vnitřně cítil. Jo, a myslím si, že to nebylo ani teď na začátku, že ta motivace taky jako úplně nebyla jako vznešená toho, že chci abstinovat kvůli sobě a svýmu duševnímu a fyzickému zdraví. Ale vlastně nějak podvědomě, nějaký put sebezáchovy jsem si jako říkal, že bych to chtěl ještě jako zkusit, no. Jasný. Neměl jsem nic vlastně, skončil jsem bez ničeho. Já ti tady pustím video z té přednášky před dvouma rokama. A já bych chtěl, aby to nějak komentoval. A co tě jako tomu, jako jsou plnou bezmocnou, že jo, nebo fiťáků, co jsou venku, je to jedno, že jo, ale mě nebavilo jíst tý popelnice a mít ten jeden baťoch prostě. Vem si to, já jsem částečně, když jsem v těch 20 letech, tak jsem měl střízlivý chvíle. Když jsem prostě jako i něco měl, někde bydlel, něco zažil. A prostě já jsem to chtěl zažít zpátky. A je to o tom, že pokud chceš, tak z té ulice se dokážeš, v dnešním systému se dokážeš dostat. Až do doby toho, že máš dost peněz, pracuješ, dejme tomu, v mém případě máš manželku a máš hezký byt. K tomuhle všemu, já jsem neměl ani občanku, jo. Hrabal jsem se v popelnici, měl jsem jednu igelitku s hadrama. Prostě... Takže si prostě řekl, že takhle prostě žijete? No. Od té doby si takhle prostě řekám. Od té doby, no, byla to kus cesty teda, neříkám, že jsem nastoupil do léčby hned na poprvý a jako jsem, ale od té doby to držím, no. To zase taková jako doba možná, když jsme to točili úplně jako nebyla, no. No, je to dva roky zpátky, co jsme točili, nebo tři. Jo, takže když je to 2-3 roky po léčbě, tak to vlastně bylo nějakých, teď to bude skoro 7. Tak to bude 2 roky venku, no. Ty jsi vlastně v tom videu teď řekl, že, nebo tenkrát si řekl, že vlastně to je možný se dostat z té ulice, ale musíš chtít a to je asi to hlavní, že jo. Prostě nic tě nenutí. Musíš pro to něco udělat, že? Musíš vlastně vyvinout nějakou aktivitu, tak jako vyvineš aktivitu pro to, aby jsi došel pro drogy, nebo sehnal drogy, tak musíš úplně stejnou vůlí jít prostě do té léčby, no. A třeba ten Dan vidí jako velkou překážku občanku, jako že ji nemá, víš? Já jsem přišel na úřad, tam seděli moc sympatický paní, tím to je do nového oboru, strašně moc zdravím. A vlastně mi na tu občanku dali a pomohli mi s tím a pomohli mít týden předtím, než jsem nastupoval do léčby, tak abych se dal jako trošku dohromady, tak jsem spal na azylovém pokoji na ubytovně, hrozný ubytovně, ale prostě byl jsem tam zavřený, četl jsem si tam knížku, dostal jsem nějakou potravinovou pomoc, abych měl co jíst a prostě odtamtud vyklouznul na autobus a odjel do Běřkovic v těch Montékách s tou jednou igelitkou a prostě jako odjel. Jasně. Tak já. Jasně, to není, je to, jsou to prostě jenom výmluvy. Jsou to jenom prostě výmluvy a když chceš, tak to dokážeš. Jo, jako jde to. Já jsem vlastně přišel totálně o všechno, o byt, o lidi kolem sebe, skoro o mámu, a vlastně ale prostě musel jsem se zebrat, odjet, něco pro to udělat a prostě jsem věděl, že popelku budu brát a hlavně jsem odjížděl ze snou vizí, že 19 let se chovám závislostně s drogama a alkoholem a vlastně říkám, třeba no tak co? No tak musím minimálně jako 2 roky tomu věnovat, takže půjdu do léčby, do komunity a na doléčovák a úplně změním celý svůj život dosavadní. A vlastně odchod z PLK vlastně do komunity nebyl o tom najít spouštěče, to jsem všechno věděl, co asi mi jako dělá největší problémy, ale vlastně poznat toho Martina a věnovat se mu.
Naučit se žít. Naučit se žít, vlastně ten Martin začal ve 13 letech, to jsme Lukáši děti. Jo. To jsme měli randit s holkama, chodit do kina. Dan mi říkal, že na ulici je svobodný, že je volný. A ty v té přednášce říkal něco podobného, že jsi to taky myslel, ale že tam seš zajetí těch látek, že nějak takhle jsi to říkal. Jo, nemá je, Luky. Jak to je s tou svobodou? Nemá je, to úplně nasedlo na něco, co jsem teďka nedávno říkal, nebo nedávno na skupině, vlastně přesně. Ta svoboda je teď. Ta svoboda, kdy ten Martin se aktuálně může rozhodnout a jít na pivo, jít si dát čáru, nebo jít si zahrát, je to svoboda. Hmm. Ale Martin zároveň může jít dělat spousta dalších věcí. Je to tím, že máš ty svý rozhodnutí pod kontrolou? Úplně seš jako pán, teď dneska, když něco nebudu chtít dělat, tak to neudělám. Jo, ale na těch drogách, na tom alkoholu mnohokrát jsem udělal věci, které jsem ani udělat nechtěl, nebo byl s lidma, s kterýma jsem být nechtěl. A prostě ta situace, ten spojník, ten vládce, až vládce bych to možná nazval, tak ten ovladač vlastně toho člověka, možná by se vidíš, ovladačem bychom to mohli nazvat, tak ten ovladač vlastně donutil toho Martina jít, jak v té nějaký hře, a ať to udělá, protože prostě ten život je nereálný na drogách, ani není opravdový. Na drogách nebo alkoholu, to je asi jedno. To je asi jedno, na jaký lásce. To je jedno. Jo, takže svoboda tam prostě není, žádná svoboda tam není, teď jsi na té ulici prostě. Jako žádná svoboda, že jo, já dneska jako si úplně užívám to, že dřív mi přišly nějaký peníze, všechny jsem je utratil za chlad, za drogy, a dneska prostě si jdu na jídlo, si můžu koupit, dneska jsem na tom tak, že si můžu koupit, co chci v uvozovkách, je to tak jako, že dneska, když dotočíme video a řeknu, Lukáš, chtěl bych si koupit boty, tak si je můžu jít koupit. V té době jsem si je koupit nemohl. To je ale další věc, na kterou se chci zeptat. Často jako se tam zmiňují jako peníze, dluhy a tak dále. Já jsem teda o svých dluhách třeba točil video, kdy jsem o tom taky mluvil. Teď, když jsem se z nich dostal, ale tak ty jsi taky měl dluhy, ne? Já jsem měl asi nějakých 300 tisíc, že jsem splácel 2 roky. A 2 roky jsem jako splácel, zůstávalo mi opravdu minimum, protože to byly přednostní dluhy. Chodil jsem na brigádu ještě, chodil jsem do hlavního pracovního poměru, kde mi strhávali dluhy, chodil jsem na brigádu a za 2 roky, za 2,5, 3, možná jsem to měl jako splacený. Uh-huh. Jo, jako dá se to, dá se to dneska, nebo takhle, šlo mi to. Zvládl jsem to a byla to vidina nějakého mezníku toho, že když začneš zase fetovat, tak nikdy to nesplatíš. A z 300 tisíc bude půl mega, bude mega. Ale jako dá se to splatit, musíš k tomu jenom přistoupit jako zodpovědně. Možná důležitá informace je, že závislý člověk možná i někdy jenom potřebuje dospět. No jasně, no, protože nikdy vlastně to, já to říkám často, že to, že vlastně jsem dospěl až v těch 31, kdy jsem vlastně jako byl v té léčbě. Když jsem začal normálně nějak uvažovat, a možná ani ne v té léčbě, možná, že to bylo až rok, dva po léčbě, že to není jako hned, že jo. A ty jsi teda nastoupil do těch Beřkovic a my jsme to úplně jako nezmínili, PLK je psychiatrická léčebna, normálně do léčebny na jak dlouho tam byl, 4 měsíce, 3? 5,5 měsíce asi. 5,5. Aha. Jasně. A už si zmínil, že si pokračoval dál do komunity. Do komunity Advaita. Do komunity Advaita Nová Ves za Libercem a tam jsi byl jak dlouho? 15 měsíců. No. Okay. Jo, to často je zmiňovaný, no, že v podstatě, když seš takhle na tom, jako jsi byl ty, nebo jako je ten Dan, s kterým točím, tak prostě to léčení trvá díl potom. No. Celkově jako si myslím, že jsem fakt ve 13 začal a vůbec jsem jako nevěděl asi, kdo jsem. Měl jsem o sobě jako nějaké jako mínění, ale vlastně to mínění se ukázalo úplně jiný. Poznal jsem se, dospěl jsem, zkusil jsem si v komunitě spoustu věcí. Vlastně jedno z dost jako velkých věcí bylo, že jsem si zkusil funkci kuchaře. Tam jsem zjistil, že dokážu vlastně uvařit pro celý barák, i když ty začátky byly těžký, ale vlastně to ti něco o sobě jako řekne, že vlastně ty vole, já jsem to jako zvládnul. Jo, zvládnul jsem 3 týdny ve funkci kuchaře,
Pak jsme jeli nahory ještě, nebo to bylo možná ještě před tím kuchařem, ale já jsem nahory a na těch horách jsem každý den vymýšlel, co mi bude. Že ráno řeknu, bouchnu si mimořádku a řeknu, že jsem nemocný, nebo že mi něco je a že nemůžu jet. Ale každý den jsem vstal, byli jsme celý den na běžkách, blablabla, málem jsem tam umřel, si z toho dneska dělám legraci, protože jsem antisportovec. Ale vlastně zvládnul jsem to, jo. Další věc, která vlastně jako byla velká, že? Pro mě vlastně něco zvládnout někde v zimě se svačinou baťohu na běžkách, kde si v lesích, v jezerka. Spousta věcí prostě nových, jako, jasně. Učíš se, poznáváš se. Můj běžkařský teda. Kam vedly tvoje jako kroky po té komunitě? Ale já jsem jako věděl, že se do nového boru, já řeknu si někdy, odkud jsem přišel, že se jako do boru vrátit nemůžu, páč je to 12 000 město, máš tam 19 let závislostního chování. A tak říkám, zkusím Prahu, mně se jako Praha vždycky líbila, byl to možná i nějaký můj skrytej sen, a zkusím dolečovací centrum Sananym nebo Magdalénu. Nakonec vyšel Sananym a jsem za to strašně rád. No a to mě zajímá. Ty jsi odešel z toho a šel jsi na doléčovák. A no. Doléčovák jsi měl i s ubytováním. Jo, pobytovej. Protože jsem neměl kam jít, že? Já jsem jako... Neměl jsi nic, jasně. Neměl nic, vlastně už jsem... Už měl možná dvě tašky. Od PLK, no nebyl v ní, měl jsem tři. Tak tři. Tři tašky? Já jako, hele, teď se tomu smějem, jo. Ale jako je to důležitý, sakra. Já si myslím, jako, že tohle je důležitý moment, kdy vlastně odcházíš, máš tři gelitky, máš jednu, ale nejenom máš tři, a vlastně něco už jako máš. Už jsi jako za ty dva roky toho, co se sléčil, prostě něco získal, že jo. Možná ani není tak důležitý, jako to, co máš v těch taškách, jako to, co máš v hlavě, že jo. Na co si přijdeš, jako za tu celou dobu. Jo. Tak jo, tak tři tašky a přijdeš na ten doléčovák a tam to vlastně začíná všechno zase jako od znova, prostě to není. To není jako vidina, že to je za pár měsíců jako vyřešený, že jo. Teď najednou jako se... Strašně dlouhá doba, že jo. Teď najednou si cítíš jako, že tě vytrhli z domova a vlastně, protože komunita byla můj druhý domov, po dlouhý době jsem se někde cítil bezpečí a v jistotě, ale jenom přijdeš někam, kde nikoho jako neznáš, je to nový prostředí a teď jako máš si hledat práci, přemýšlíš nad tím vlastně, že nic neumíš za ty léta. Říkám, ty vole, co já umím. A znova terapie a teď si myslím, že už začalo přiostřovat, jo? Že vlastně furt chráněný prostředí, léčebna, komunita, furt je to jako nějaký chráněný prostředí. Mm-hmm. A teď se vlastně začíná lámat ten chleba, no, možná. Tam začínáš žít ten život jako toho normálního jako člověka venku, že jo? Už tam nejseš. Furt seš tak nějak jako pod ochranou, máš svýho garanta, chodíš na skupiny, že jo, ale už je to takový, že jako jednou nožkou už seš venku, no. A teď vlastně, že jo, přijdeš, doléčovák byl na půl roku a řeknou ti, no, tak do půl roku se vlastně musíš odstěhovat, najít si bydlení, prvotně práci, zařídit si doktory, úřady a tak. Myslím si, že ten první rok jako je hodně důležitý. Mě k tomu napadá z nového boru do Prahy. To je docela ostrý. No. Jako spousta lidí by se řeklo, že do Prahy ne, že to je jako velké město a to. Asi by se toho bálo. Ale zase tady máš větší možnosti toho doléčování. Ono možná ani nejde, holky, o doléčování, jo. Tady jde o to, že někde máš jako 13-letou kariéru, máš tam jako nějaký v okolí, 19-letou kariéru, a máš tam spoustu jako kumpánů a tak, máš tam nějakou nálepku. Ty jsi to říkal, že tam se ženeš vlastně drogy rychle, než chleba. Jo, půlku chleba. A prostě, ale když už měníš svůj život, tak sakra se vším všude, jo? Protože já jsem se vždycky po léčbách do toho boru vrátil, dneska to nazývám smutným abstinentem, jsem seděl a vlastně jenom jsem jako abstinoval a nic se nedělo. Jo. A teď se jako bylo potřeba, aby se jako něco dělo, jo? Protože prostě už ti je taky nějaký ten rok. A trošku aktivně se do toho pustí. A co teď jako? No. No počkej, takže doléčovák a tam už si chodil do práce teda. No tak asi po dvou měsících jsem si sehnal kousek od doléčováku práci.
Říkám, no tak zkusím práci v obchodě, protože jsem chodil na prodavače smíšeného zboží. No a začal jsem pracovat. Teda nabídli mi úsek mníka nebo úsek pekárny. A tak jsem říkal, zkusím pekárnu. No. Tenkrát jsem se jako pokoušel jako pracovat v pekárně, ale bohužel mě za drogy a za alkohol vylili. A tak jsem jako zkusil jako pekárnu, no, že mě to bavilo. No a přijdou ti dluhy, že jo? Přijdou ti dluhy, seberou ti všechny prachy. Půlku vejplaty ti vzali v té době před těma nějakýma 5 rokama. Teď vlastně budu mít výročí, že jsem poprvé v životě zaměstnaný 5 let. Takže před 5 rokama. No, jsme řekli, kolik ti je? Už tý ve 40, to úplně 40. Nevím, no, bude mi 40 letos. A vlastně přijde ti první vejplata jakž a druhá ti přijde oholená, asi to i řeknu, 9000 korun. Před 5 rokama stejně je to darda. Jako. Před 3 rokama jsem měl v insolvenci, mě chával asi 12 nebo 13. Jo. Znám to. Je to hnus? Jo. A najednou motivace, kde je? No jasně. Chodíš do práce, jsi tam novej, drtěj tě tam, nic neumíš. Jsi tam ten poslední, že, protože jsi nastoupil, že? Takže... No dobrá, říkal jsi, že jsi měl další práce, dluhy se zaplatily. No. A co volný čas, ty jsi začal nějak tenkrát, když jsme točili spolu to video, tak ty jsi ještě píra nedělal. Ne, vůbec. V té době jsem občas jako jezdil vyprávět Dubeřkovic, jak se mě abstinuje. Ano. Plus a nějaký výroční komunity. Plus jsem jezdil na nějaký komunity, týdenní pobyty, no. Občas jsem tam a velký komunity jsem jezdil. Jo, pamatuju si, že jsi to změnil. No, my jsme se vlastně poznali díky JASu, díky vlastně videím a Facebooku. Ty jsi mi napsal tenkrát asi, nebo něco takového, jo? Já už ani nevím, člověče. Já si myslím, že jsi mi napsal a jel jsem prostě do těch Beřkovic za tebou to nějak natočit, protože mně se jako názorově na tu abstinenci a závislost jako blízký v tomhle. Jako, jo, ty názory, já s tebou sdílím, mně se to líbí prostě. Nějak jsem mě jako věci dost komentoval u tebe ve skupině, ještě ano, když jsi byl správce. Jo. A možná jsem se tenkrát ještě jsme se jako blíž dali dohromady díky courálkům, že jsem tě žádal o to, jestli si vlastně jestli můžu dát k tobě reklamu vlastně. A to si založil, courálky? A to už si dělal píra nebo ne? Jsou 2 roky zpátky a chvíli potom, co jsem, já už 2 roky dělám obojího jak lektora, volnočasovek, tak vlastně píra dělám necelý 2 roky, no. Budou to 2 roky jako zpátky. Ty seš vlastně pírem vlastně léčebně. Kde jsem se léčil. Se léčil a vlastně courálci spadli pod doléčovák. Je to tak? Nebo oni vám nějak... Myšlenka prvotně byla, že ještě jsem šel okomentovat nějaký film jako na nějaký festival na hlavu, film Abstinent před 2 rokama. A nějak jsem se k tomu dostal a já jsem takhle říkal s kamarádkou ještě spolu s Tínou, že to jako myšlenka byla moje, nějaká holčina psala u tebe právě v JASu, a že by bylo fajn a se scházet tady v Praze a chodit na výlety. A já jsem si pamatoval, že občas dolečovací skupinou, když jsem chodil v Lípě, že jsme občas jako chodili ven a že by bylo fajn to tady zkusit a já jsem v té době jako tady byl dost jako sám, což jsem měl společný jako jsem myslel s Tínou. A řekl jsem si to jako má hodně abstinentů, co začnou abstinovat, to je klasika. A řekl jsem si jako, že by se to mohli zkusit. A na první výlet vlastně v tom únoru, vlastně vidíš, teď někdy, dokonce teď možná dneska nebo zítra bude výročí courálku. A bylo to tady, to kde místě. Točíme, kde tak to začínalo tady kousek na Hůrce a šli jsme tady Prokopským údolím. Přišlo 15 lidí. To je ostrý. Cizích i jako známých, ale vlastně úplně některý lidi jsem viděl poprvé v životě. Jo. No a najednou mi to jako začalo dávat v mém životě jako smysl, jo. A tohle dělat jako s lidma, tohle chodit ven a tak. No a nějak to jako začalo, no. Je to něco, co jako pak tě spojuje, že jo, ta abstinence, společní zájmy. Jo. Já vlastně v době, kdy jsem jí založil tu skupinu, nebo když jsme jí založili, tak už jsem byl jako se Zuzkou, jsem měl partnerku, ale vlastně partnerka každý víkend dělala, já jsem každý 14 dní byl doma sám. A to vlastně byla i ta myšlenka to založit a vlastně takhle to vzniklo. No.
Vlastně co uráci nejsou o terapii nebo o doléčování, ale je to spíš o takovém tom přirozeném scházení se v partě v čistém bezpečném prostředí. Jo. Jasně. Čili když kolikrát jsme byli na výletě, tak jsem se jako takhle koukal na tu skupinu, jak šla, šel jsem vzadu a říkám, to je jak normálně parta lidí, která šla zrovna na výlet, jako. Jo, prostě, samozřejmě, řeší se nějaká závislostní tematika, jasně, ale vlastně je to o zážitcích, jo. A to si právě myslím, že ten život o tom má být, jo, o zážitcích. A já jsem se, a vlastně, když si dáme chlást, prášky, drogy, cokoliv, tak vlastně já to vystřelí tu hladinu. No ty vole, zážitek je hned, ty vole. No jasně. Ale jde o to, že ty zážitky musí být, já se dneska umím radovat z maličkostí, jo, a to si myslím, že o tom to je, najít si v tom životě, kdy mě těšejí ty malé věci. Jasně. A volný čas, jo, volný čas je jeden z největších nuda, je z největších spouštěčů. Ale mě ještě asi zajímá, když nastupoval do té práce, tak to to řekl to nebo neřekl, že jsi takhle, jako, že máš za sebou takovou kariéru? Ale na začátku vůbec. A na začátku jsem přišel, prostě jsem tady v Praze, bydlím tady kousek od práce, byl to nejbližší jako větší zaměstnavatel a tak vlastně jsem se šel optat a dělám tady, no. Ale přišlo mi to tam hrozně zvláštní. Ty lidi jeli v příbězích takový, který já vůbec neznám. A já jsem tam měl díru nějakých 22 let, jasně, prostě včetně léčby. A teď najednou oni jedou, že baví se. Ale s lidmi se začneš samozřejmě zbližovat, někteří ti sednou, někteří nesednou. Ale vlastně pak tam bylo okruh lidí, kteří mi jako seděli, ale vlastně furt jsem jako tajel, že jo. A už to jako nějak nešlo. A já říkám, no ty brďo, no tak jdu ven. Tak s tím jdu ven, tak jsem tak jako prostě na jednom kafe, na jedné svačině to na ně vybalil všechno. Hmm. A hned se líp žilo, ne? Jo, bylo to zvláštní. Bylo to zvláštní, že jako ty lidi byly i staršího věku, jo. A když jsem si jako říkal tak, a ty přijdeš s drogama, přijdeš s chlastem, přijdeš s hraním. To úplně nepochopí. Teď to vlastně budeš úplně nepochopený, ale oni to vlastně pochopili, no. Jo, do dneška jsou to jako moji jako nejlepší přátelé. A vlastně tu jednu paní beru jako skoro mamču, nebo možná i mamču. Jo. Další, jako mám jasně, svoji mamču, jasně. Ale ještě tato paní, myslím, že mám je rád. A vlastně postupem času jsem jako o tom začal mluvit víc a víc. Smingra posílal byly i nějaký články, že jo, vyšly jako v těch vašich firemních novinách, že? Jo, ve firemních novinách při natáčení s jedním sportovcem, jako to asi zmínit můžem, Jiřím Ješkem, což je super člověk, a tak se přišlo na moji minulost. Mm-hmm. To je samozřejmě pro laickou veřejnost, kdo se s tím jako nesetká, je zajímavá. Mm-hmm. Jsou pro ně atraktivní, že tyhle ty příběhy a vlastně, no a tak se mnou udělal jeden rozhovor. A pak byl ještě jako nějaký jeden snad před rokem a k suchýmu únoru něco, jeden event a jeden jako o mém životním příběhu. Jasně. Takže jsem jako začal o svém příběhu mluvit jako dost, bylo jako těch... Nějaký, jsou na YouTube nějaký videa, že jo? Jedno jsme dělali spolu, to je jasný. Aha. A potom že jo? Z živý terapii. Jo. To nevím, jestli jsme se nějak spojili. Hele, vím, já jsem jako něco zahlíd, že jsi něco sdílel, takže možná, když mi to naposíláš pak odkazy, tak já to dám pod video, jo. Tam se můžou lidi podívat. V Diagnoze F jsem byl a dokonce poslední, jako jeden z posledních podcastů byl i pro Aktuálně CZ, to v nějakém jako řadě šestidílným. Vím, jak se to jmenovalo? Na dno. Ne, už se taky nespomenu na to. Ale vím, bylo to docela diskutovaný, že to bylo dobrý. Jo. Vím, hodně lidí mi o tom říkalo. Jo. No a takže jsi o tom začal hodně mluvit a stalo se to, že jsi začal dělat toho píra. V Horních Beškovicích na psychoterapii. Jak často tam jezdíš? Pětkrát do měsíce. Pětkrát do měsíce a co obnáší jako takový pír? No, tak pro mě, nevím, co takový jinde pír obnáší, ne, ale vlastně bylo, ten můj obnáší to, že jsem na ranních komunitách a u postupu, pak jsem u nějakých jako skupin. Máš stejný slovo jako terapeutický tým?
Častokrát si myslím, že jo, že to tam není jako úplně rozlišovaný, myslím, že častokrát se jako shodneme. To je dobře. A skupiny samořídící, jako kde jsem sám, pak skupiny s psycholožkou a i s kolegou, pírem. To je super. Takže. A je to i o nějakém sdílení na cigáru, že to nekouříš. Já už nekouřím. A ochuzuji se právě o ty sdílení. A vlastně je to o tom, že i jako sdílíš s nima i osobně, no, že si s nima povídá. Máš k ním blíž, že jo, to je jasný. Jo. Je to nějaký další můj smysl jako v životě, jo, protože jsem se jako v té době, kdy přišla nabídka na pírovství a vlastně v léčebně, tak jsem si jako říkal, co bych ve svém životě mohl dělat ještě málo. Pekařina dobrá, spíš jsem jako dobrý, daří, baví. Jasně. A co ještě ale v tom životě? Ještě tam něco potřebuji dát, tak jsem tam dal ještě tohle. A to je super, vezmeš to, co jsi prožil a díky tomu vlastně dokážeš pomáhat druhým. Zároveň si přicházíš na různý věci, na situace. Jo. Koukáš se, já to říkám, vysvětluji vždycky, že skrz jejich příběh se na ten jejich příběh dívám zvrku na ten svůj. Je to, že se na něj díváš skrz jejich s odstupem, jako nějakým odstupem zdravým, protože co si budem, na ten svůj příběh se vždycky jako trošku koukáme jinak. A já díky těm, už to vlastně bude nějaký pátý rok venku, tak se na některé věci dneska už taky koukám jinak. Každý ten rok prostě rostem a musíme růst, jako nemůžem zůstat nikde. Jako. Kdyby jsme nerostli, tak spolu nenatáčíme rozhovor, ale sedíme v hospodě spolu. Ano. Jo, to prostě takhle je. A ten život musí se někam ubírat, mít nějaký smysl, prostě pro mě to musí mít ty věci smysl. Jo. A neexistuje prostě, že to nejde prostě. Když chceš, tak to jde a jde všechno. Všechno, co si vymyslíš. Co si usmyslíš, tak jde. Hele, vždycky říkám, že můžeš být dneska v tomhle světě, si myslím, kdo chceš. Ne úplně jako kdo chceš, že dneska řeknu Lukáši, chci být doktor v Motole. Ale třeba někdy jsem se jako chtěl natáčet nějaký jako videa, někde být a jako jo. Daří se mi to. Jo. Mluvím o závislostní tematice, ale zároveň se občas objevím někde i v nějaký reklamě. Jasně. Jo, prostě komunikuju s lidma, zjistil jsem, že mi dělá dobře komunikace s lidma, prostě. A bál ses jí předtím? Bál. Já taky. Já jsem jako vůbec ty lidi neměl vůbec rád, myslel jsem si taky jako... Já si občas taky jako říkám, tak se zamýšlím a říkám, já jsem se vždycky bál mluvit před lidma. A dneska jako vnitřně jako v sobě mám něco jako nějaký jako pochybnosti, ale je to úplně už... Prostě se to posouvá, že jo, a ty zkušenosti a ono ve finále nikdo ti hlavu neutrhne a těch pár lidí, co tě na internetu odsoudí v komentáři, hele, ty ať si trhnou, to je většinou, žijou stokrát horší život než ty. Možná je tam i závist, Luky, víš, je tam taková ta závist a já ty lidi dřív jako soudil a strašně štvalo, když mi někdo napsal negativní, tak mě to hrozně štvalo, říkám, jde to smazat na tom Facebooku, a to ještě samozřejmě moc neumím. Ale dneska se na to dívám jinak, jo. Dneska jako řeknu, jo, možná mě to zamrzí, ale zamrzí mě to i vůči tomu člověkovi, že on vlastně může být nešťastný to svoje neštěstí vlastně promítá do tebe, do tvýho úspěchu, jo. Ono celkově úspěch se jako dneska moc neodpouští, jo. Ale zároveň já všem přeju všechno dobrý a takovýhle ten Martin Bezouška nebyl. Nepřál, byl zlej, nadřazený, ale to nebyl on. Myslím si, že to nebylo on, bylo to spousta jako dalších obran, že jo. Prostě použil se ironie, sarkazmus, ponižování lidem, výsměšky, ale jako dneska takový jako nejsem, dneska možná jako ironie používám rád, používám jako, baví mě ten humor, zároveň mě jako baví občas to použít v terapii, je to zajímavý, jako třeba to, ale je to pečující ironie, jako že toho člověka chceš třeba i pošťouchnout. Jasně. Ale vlastně dneska jako v jádru fakt jako nejsem zlej, možná nějaký ty svý špatný obrany ještě někde cítím, ale pracuju na nich. Úplně to tam naběhlo. Hele, to bylo strašně krásné zakončení, já ti moc děkuju, Martine. Taky, Lukáši. Já ti moc děkuju a já tohle video pustím Danovi. Post.
jeden z tisíců a třeba bude jako ty a třeba to bude inspirace. Ať mi řekne, že to nejde. Ať mě to přijede říct do té Prahy. Já ho odvezu. Ale díky moc, Matěj. Díky.